Vítejte u sportovního kvízu. Dnes se 25 otázkami podíváme na druholigový fotbalový tým z Prostějova. Zaměříme se jak na počátky, tak na současnost. Váš limit na odpověď po přečtení otázky je vždy 10 vteřin. Pojďme na to. První otázka: ve kterém roce byl v Prostějově založen první fotbalový klub? Za A 1894, za B 1904, za C 1914. Správná odpověď za B 1904. Fotbalový klub z Prostějova v období mezi první a druhou světovou válkou několikrát vyhrál hanáckou župu a dokonce i mistrovství Moravy, ve kterém roce se stal amatérským mistrem Československa. Za A 1923, za B 1928, anebo za C 1933. Správná odpověď za B 1928. Otázka třetí. V sezóně 1932-33 si klub vybojoval účast ve druhé lize. Tu o rok později vyhrál a poprvé v historii vybojoval právo účasti v nejvyšší soutěži. Tam o sobě prostějovský fotbal dával patřičně vědět. V premiérové sezóně se umístil na 6. místě. V dalších dvou ročnících byl za A na 5. místě, za B na 4. místě, anebo za C na 3. místě. Správná odpověď za C na 3. místě. Díky 3. místu získal klub právo na účast ve středoevropském poháru. V ročníku 1936 senzačně vyřadil jeden špičkový oddíl. Který to byl? Za A Admira Vídeň, za B Újpest FC, anebo za C Grasshopper klub. Správná odpověď je za A Admira Vídeň. Jak se jmenoval klub po fúzi s brněnským klubem od roku 1996 až do roku 2006? Správná odpověď SK Lerk Prostějov. Jak se jmenuje bývalý hráč Prostějova, držitel zlaté medaile z olympiády 1980, mistr ligy 1978 se zbrojovkou Brno? Za A Lubomír Pokluda, za B Rostislav Václavíček, anebo za C Zdeněk Schreiner? Správná odpověď je za B Rostislav Václavíček. Který úspěšný český trenér, jenž začínal s trénováním v Olomouci, vedl Prostějov na konci 70. let? Byl to Karel Brickner. Brankář, na kterého se ptáme, působil v Prostějově v letech 1960 až 1961. Je držitelem zlaté medaile z mistrovství Evropy z roku 1976 a s pražskou Duklou získal 3 československé tituly. Jak se český brankář jmenuje? A byl to Ivo Viktor. Který bývalý reprezentační trenér působil v Prostějově v letech 1981 až 1982 jako hráč? Byl to za A Michal Bílek, za B Petr Rada, za C Pavel Vrba. Správná odpověď je za C Pavel Vrba. Aleš Urbánek je bývalý český fotbalový obránce nebo záložník a mládežnický reprezentant. Mimo Českou republiku působil na klubové úrovni v Rusku a na Slovensku. Ve kterém roce hrál za Prostějov jako dorostenec? Za A 1995, za B 1998, anebo za C 2002.
Správná odpověď za B 1998. Byť je tento bývalý fotbalový útočník, reprezentant a trenér prostějovským rodákem, v mládeži působil v Kralici na Hané. Odtud zamířil v roce 1970 do Prostějova. Jako trenér dovedl pražskou Spartu k triumfu v českém poháru v roce 1996. Jak zní jeho jméno? Vlastimil Petržela. Kolikátý skončil Prostějov ve fotbalové národní lize v sezóně 2018-2019? Devátý. Ve které ulici se nachází stadion a sekretariát klubu? Za A pod autobusovým nádražím, za B u fotbalového stadionu, anebo za C za místním nádražím. Správná odpověď za C za místním nádražím. Otázka 14. Který slovenský brankář působil v Prostějově v sezóně 2018-2019? Pak chytal za Bohemians Praha 1905 a poté odešel na Slovensko. Správná odpověď Patrik Legiang. Jak se jmenuje bývalý hráč Prostějova, který předtím působil v Brně, Liberci, Německu, Belgii a odehrál 57 zápasů za reprezentaci? Jan Polák. Kdo byl nejlepším střelcem klubu v sezóně 2022-23? Za A Vasil Kušej, za B Jan Koudelka, za C Robert Bartolomeu. Správná odpověď za B Jan Koudelka. Torfik Ali Abubakar odehrál za Prostějov 11 soutěžních zápasů a vstřelil 1 gól. Jaké je národnosti? Za A Ghana, za B Nigérie, za C Mali. Správná odpověď za A Ghana. Jakou má klub první SK Prostějov přezdívku? Za A Prostěják, za B SKčko a za C Modrásko. Správná odpověď za B SKčko. Který z těchto trenérů seděl na lavičce Prostějova v roce 2019? Za A Jiří Jarošík, za B Daniel Šmejkal, za C Pavel Šustr. Správná odpověď je za C Pavel Šustr. Jubilejní 20. otázka. Kdo je od roku 2022 trenérem brankářů? Za A Petar Aleksievič, za B Dušan Melichárek, anebo za C Tomáš Bureš. Správná odpověď je za B Dušan Melichárek. Který hráč Prostějova se narodil 7.7.2000? Za A Patrik Slaměna, za B David Macháček, anebo za C Jakub Albel. Správná odpověď je za A Patrik Slaměna. Kde se narodil trenér Prostějova Josef Mazura? Za A Lisovice, za B Brno, za C Vyškov. Správná odpověď za C Vyškov. Jak skončilo utkání letošního druhého kola MOL Cupu hraného ve Znojmě?
Odpověď zní 2-4. Jakým výsledkem skončil domácí zápas v prvním kole letošního ročníku fotbalové národní ligy proti Žižkovu? Dva 1. Z jakého klubu přišel do Prostějova David Macháček? Správná odpověď Slezský FC Opava. To je z dnešního kvízu vše. Pochlubte se nám do komentářů, jak jste dopadli a kolik správných odpovědí jste měli. Já se s vámi zatím loučím a za týden se můžete těšit opět na další fotbalový klub.